pějte žalmy slávy jeho jména, jeho chválu šiřte chvalospěvem. Amen. Milí přátelé, sestry a bratři, vítám vás při dnešních bohoslužbách. Zahájíme zpěvem písně číslo 406, chval pána svého písní za doprovodu, který zkusím o to jednou přehraje něco trošku a potom zahájíme. K modlitbě. Milostivý Otče náš nebeský, oslavujeme tě za tvého syna, který nám přinesl nový věk radosti a naděje. Smíme přicházet do shromáždění tvého lidu a prožívat v nich radost svatební hostiny s Kristem. Otče, ty víš, že se nám v našich všedních dnech radost ztrácí a naděje vadne. Propadáme starostem. I dnes nás až na toto místo provází. Všechno, nač jsme spoléhali, zklamalo. Jen ty nás můžeš naplnit radostí. Prosíme tě, přiznej se svým duchem zvěstování tvého slova. Ať promění naši situaci, poznamenanou hříchem a tvými soudy. Ať nás zbaví strachu, a prozáří všechny temné stíny, které na nás dopadají. Dej, ať nám radost tvého slova otevře nové výhledy naděje a nové příležitosti k lásce a službě. Tobě buď sláva na věky. Amen.
Dnešní první čtení je z Žalmu 40. verše 1 až 6. Všechnu naději jsem vložil v Hospodina. On se ke mně sklonil, slyšel mě, když o pomoc jsem volal. Vytáhl mě z jámy zmaru, z tůně bahna, postavil mé nohy na skálu, dopřál mi bezpečně kráče a do úst mi vložil novou píseň. Chvalospěv našemu Bohu. Uvidí to mnozí a pojme je bázeň, budou doufat v Hospodina. Blaze muži, který doufá v Hospodina, obludám se neobrací ani k těm, kteří se uchylují ke lži. Mnoho divů si už vykonal, Hospodine, můj Bože. Ve tvých úmyslech s námi se ti nevyrovná nikdo. Chci je rozhlašovat, mluvit o nich, je jich tolik, že je vypovědět nelze. Amen. Budeme zpívat následující píseň číslo 675 za doprovodu kytary Přitiž, přiť duchu stvořiteli. Přitiž, přiť duchu stvořiteli, duchu smíření. Přitiž a proměň svět náš celý v nové stvoření. A Duchu svatý nás svou mocí vládce obnovuj. A nezanech nás bez svou moci, daruj pokoj svůj. Probuď svým dechem poslí suché zažeň temnotu. Najdi zbudilého slovu chrženej životu a Duchu svatý nás svou mocí vládce obnovuj a nezanech nás bez pomoci, daruj pokoj svůj. Probuď svědomí odkupené, zbližuj národy, zavěj a přivez otročené říši svobody. A Duchu svatý a svou mocí vládce Sláva pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Z druhé kapitoly Janova evangelia přečtu verše 1. až 11. To vlastně vyprávění o svatbě v Káně Galilejské, které připadá vlastně ten oddíl na dnešní neděli. Třetího dne byla svatba v Káně Galilejské. Byla tam Ježíšova matka. Na svatbu byl pozván také Ježíš a jeho učedníci. Když se nedostávalo vína, řekla Ježíšovi jeho matka, už nemají víno. Ježíš jí řekl, co to ode mne žádáš, ještě nepřišla má hodina. Matka řekla služebníkům, udělejte, cokoliv vám nařídí. Bylo tam 6 kamenných nádob určených židovskému očišťování. Každá na 2 až 3 jedra. Ježíš řekl služebníkům, naplňte ty nádoby vodou. I naplnili je až po okraji. Pak jim přikázal, teď z nich naberte a doneste správci hostiny. Učinili tak. Jakmile správce Hospodin ochutnal vodu proměněnou ve víno, nevěděl, odkud je, ale služebníci, kteří vodu nabírali, to věděli. Zavolal si ženích. A řekl mu, každý člověk podává nejprve dobré víno a teprve, když už se hosté napijí, víno horší.
Teď si však uchoval dobré víno až pro tuto chvíli. Tak učinil Ježíš v Káně Galilejské počátek svých znamení a zjevil svou slávu. A jeho učedníci v něho uvěřili. Amen. Posaďte se, prosím. Mí přátelé, sestry a bratři, už v tom čtení z Žalmu 40. jsme slyšeli vděčnost za to, že Hospodin dovede učinit velké divy. A nyní v tom příběhu o svatbě v Káně Galilejské jsme se setkali s dalším divem. Divem, kdy Ježíš proměnil vodu ve víno. Káně Galilejská byla vesnice, byla to taková nějaká, můžeme říci, vesnická svatba, která trvala několik dní. A víme, jak je dobré, když na svatbě je veselo. Veselo především proto, že se berou lidé, kteří se mají rádi a my jim přejeme, aby jim ten jejich život a soužití dobře pokračovalo. Ale když dojde víno a není potom kde brát už, tak je to velice nepříjemné, zvlášť když ta svatba trvala mnoho dní a bylo to možná trošku v jiném způsobu, když si to představíme. Svatba vesnická, když se sešla třeba celá rodina a bylo to opravdu něco, událost velká a naraz by to bylo poznamenáno tímto nedostatkem. A tak matka Ježíšova zavolala Ježíše a říkala mu, něco s ním udělej. A on se trošku ohražoval, ještě nechtěl, ale ona řekla služebníkům, cokoliv jim mu řeknete, on to udělá. Takže on nechal nalít do těch kádí, do těch nádob vodu. Ta nádoba byla 6, která měla zhruba hektolitr, něco přes hektolitr. A nějak se stalo, že ta voda se proměnila ve víno a nechal Ježíš, aby ochutnal správce hostiny. Ten, který možná také mohl za to, že třeba nezajistil dostatek vína. A on, když ho napil, tak úplně zajásal, protože to víno bylo velice kvalitní, velice dobré. A podivoval se, zeptal se, jak je možné, že v této chvíli ty dáváš to víno úplně to nejlepší. Vždyť běžně bývá zvykem, že nejdříve se nalévá hostům takové to víno dobré, aby jim chutnalo, a potom už je to tak trošku jedno, že? Protože už jsou třeba dobré nálady, možná trošku připití, někdo opilí a už je to vcelku jedno, jaké víno pí. A v tom právě spočívá a možná vtip a pointa celého toho našeho příběhu. A to proto, že se stal div. Dneska jsme racionální, nějaké divy příliš neuznáváme a nevěříme jim. Na druhé straně tady možná nejde tolik ani o to, abychom se zabývali tím, jak se to stalo, proč se to stalo. Ale tak, jak bývá dobrým zvykem při četbě biblického textu, je možná lépe se zamyslet nad tím, co nám vlastně básník chtěl říci. A v podstatě on nám chtěl říci to, že je to sdělení Ježíšovo nám, tehdejším učedníkům, kteří v něj uvěřili lidem, že stalo velké znamení nebo možná zázrak, div, který navíc vyřešil tu prekérní situaci svadební. A můžeme si v této chvíli říci, že se ten příběh může týkat i našich životů. Našeho života každého z nás. Vlastně začínáme život s radostí, s plností a někdy se nám něco třeba potom nevydaří. Ale když se nám něco nevydaří, může přijít Ježíš a pomoci nám. Můžeme v to věřit, že on tady je pro nás. Někdy, a bývá to dobrým zvykem, zvlášť teď, když
v této době, kdy máme velké možnosti, máme myslím ne tu dobu koronavirovou, ale celkově dobu možností, které jako lidé nebo lidstvo máme, chceme mít často to nejlepší. Nabídka se předhání různé společnosti, aby nám nabídly to nejlepší a skutečně někdo chce i tu nejlepší kvalitu a nešetří třeba peníze. A tady Ježíš nechává to nejlepší až na konec. A můžeme to chápat nikoli jenom, jakože teď, v této chvíli máme od Ježíše to nejlepší, ale že právě přes různé ty životní peripetie se můžeme třeba až na konci svého života dočkat toho nejlepšího, že nemusí být všechno hned na začátku života našeho nejlepší, ale může to všechno vyzrávat našimi zkušenostmi a Ježíš přijde nakonec a obdaří nás úplně tím nejlepším. Že stále se můžeme nadít v životě dobrých věcí. A nemusí to nejlepší skutečně být hned, může to být dokonce až na konci života, jak to vyjádřil ve své písni svatba v Káně Galilejské, nedávno zesnulý svaťa Karásek. Anglický spisovatel C.S. Lewis pronesl takový výrok, nebo cituji výrok, nemůžeš změnit začátek svého příběhu, ale můžeš změnit jeho konec. Dá se tedy říci, že nelze někdy vrátit čas už to, čím jsme prošli, co jsme prožili, ale můžeme změnit konec toho našeho života, toho našeho životního příběhu. Čas nelze vrátit, ale lze, aby Ježíš vstoupil do našeho životního příběhu, do životního příběhu každého z nás. A tehdy, když k tomu dojde, a zvědíme třeba takový div nebo zázrak, že Ježíš skutečně vstoupí do našeho života, dočkáme se dobrých věcí. Nemusí to být hned, ale někdy třeba až časem. Jde o to, abychom věřili, abychom nestráceli naději. Nestráceli naději především v to, že Ježíšovo slovo má skutečnou moc. Mělo jí moc tehdy v Káně Galilejské, v průběhu času, kdy si můžeme připomenout řadu světů víry, kteří jednali pod vlivem mocného Ježíšova slova. A to Ježíšovo slovo má moc i dnes. Navzdory všemu tomu, co se nám kolem nelíbí. Ale je to vlastně slovo a také možná se to dá věřit ještě jiným výrazem obratem sláva Ježíšova. Ale to není taková ta sláva, která se zjeví nám, kdy někdo vystoupí v televizi, je slavný, protože vystoupí v televizi, že se o něm píše a třeba, úplně řečeno, nemusí být až tak významný, ale lze udělat člověka, aby byl významný určitými marketingovými triky a postupy. A důležité je, ne sláva, aby byl člověk vidět všude, ale ta sláva Ježíšova je hodnota, je to něco velkého, ale to, co je uvnitř. To, co nemusí být hned vidět, ale to, co skutečně je, co platí, co žije. A co je tady i pro nás. Ježíš přichází k nám do našich vztahů, aby je měnil a proměňoval, aby i nám dával znamení, abychom i my mohli vidět div v tom, že se třeba i nám dějí dobré věci, nebo že vnímáme ten nadějný výhled, že dobrého se dočkáme. To dobré nemusí být hned, ale může to být někdy až na konci. Ale s tím vědomím a výhledem můžeme žít. A to je možná právě i to, o čem se často dnes někdy mluví a píše, že lidem veřejného života chybí vize. A důležité je, aby skutečně nemusí tu vizi mít jenom lidé veřejného života, ale každý z nás může prožívat svoji vizi. Vizi a naději. Že tu nejsme sami osamoceni, že se můžeme scházet,
a věřit té naději, že i nás Ježíš navštíví a promění vodu našeho života v to víno. Nevíme, kdy to přijde, kdy to bude, ale ta víra nás může vést naším životem a dát nám naději až časem, který přijde. Amen. Zaspíváme nyní píseň číslo 156, je to ta zmíněná píseň Kázání o svatbě v Káně Galilejské ve zpěvníku Svíta, je to píseň číslo 156 a za doprovodu kytary a zaspívali bychom sloku 1. až 3. a 7. až 8. Nevím, jestli ji znáte, tak já ji trošku zkusím zpívat. Jednu sloku třeba, nebo... Když Ježíš šel přes tu judskou zem, druhu psím jedným řekojte jdem, dneska v Káni je svatba, bude tam i máti má, dnes je v Káni svatba, tak tam jdem. Dneska v Káni je svatba, bude tam i máti má, dnes je v Káni svatba, tak tam jdem. Když Ježíš šel přes tu judskou zem, druhou svým jedným řekojte jdem. Dneska v Káni je svatba, bude tam i máti má, dnes je v Káni svatba, tak tam jdem. Dneska v Káni je svatba, bude tam i máti má, dnes je v Káni svatba, tak tam jdem. Svatby té veselý rukarej, nocí zní před celou Galilej. Máti volá na syna, zůstali jsme bez vína, a to by byl svatby konec zlej. Máti volá na syna, zůstali jsme bez vína, a to by byl svatby konec zlej. Káni máš šest studní kamenej, Ježíš dal do každý vodu vlej. Voda v Káni zapění, ve víno se promění, vína dost, hej, správce dobrý dej. Voda v Káni zapění, ve víno se promění, vína dost, hej, správce dobrý dej. Žití tvé dnes každá radost má, radostu úplnou předjímá, své smrti až přejdeš most, zavolá další host, novej host, k nám vešel na slavnost. Své smrti až přejdeš most, Bůh zavolá další host, novej host, k nám vešel na slavnost. Víno tvé výborné pít mi dej, říká Bůh, jen už nesou putnej. Mléka lich můj oplývá, v něm čase ti otvírá, kalich můj oplývá, přijímej. Mléka lich můj oplývá, mě pro všechny dozbývá, kalich můj oplývá, přijímej. Stišíme se k přímluvné modlitbě. Pane, děkujeme ti za to, že se takto můžeme scházet. Prosíme tě za všechny, kteří z různých důvodů dnes nemohli přijít. S důvěrou, že ty nás slyšíš, se na tebe obracíme s našimi prosbami. Prosíme tě za všechny, kdo nemají domov. Prosíme tě za všechny, kdo přišli o své blízké. Potěšuj je v jejich zármutku. Pane, prosíme tě za všechny, kdo pečují o svoje blízké doma, prosíme tě za všechny, kdo o ně pečují, o nemocné, kdekoliv jinde. Prosíme tě, dávej jim sílu. Pane, prosíme tě za společenství našeho sboru. Prosíme tě za všechny, s kterými se setkáváme a spolupracujeme ve sboru i navenek. Pane, prosíme tě za obyvatele sousedního domova seniorů ve Všeně,
za obyvatele domova seniorů v Dolním Cetně i jinde, tak jak pobývají v těch různých domovech. Pane, prosíme tě za všechny, kdo se cítí osamocení. Prosíme tě za rodiny a děti. Pane, prosíme tě za svobodu projednání i myšlení po celém světě. Pane, prosíme tě za to, když k tobě ještě společně voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Posaďte se prosím, je čas pro zborová oznámení, poprosím Luboše Skopce. Bohoslužby příští neděli 24. ledna se konají 10 hodin a záznam z nich zase bude pak nějakým drobným spožděním o čase zpracování umístěn na webových stránkách sboru a také na našem YouTube kanále. V pátek 25. ledna se bude konat setkání na Bibli online přes počítač od 18 hodin. Referát zase rozešle, předpokládám. 22. bude chyba, ale ano, pokud je neděle 24, tak pátek musí být 22, jasně. A tématem bude Večeře Páně. Sbírka během dnešních bohoslužeb je určena na potřeby našeho sboru. A dnes po bohoslužbách budeme položit květiny k památníku obětem holokaustu Zemšena, tedy k pomníku v parku před učenskou školou, tak jste všichni zváni, abyste se zúčastnili. Jsou ještě nějaká další oznámení? Soustředíme se nyní na slovo poslání a vyprosíme si Boží požehnání. Slovo poslání je z epištoly k Římanům z 11. kapitoly. Jak nesmírná je hloubka Božího bohatství, jeho moudrosti i vědění, jak nevyzpytatelné jsou jeho soudy a nevystupovatelné jeho cesty. Kdo pozná mysl Hospodinovu a kdo se stal jeho rádcem? Kdo mu něco dal, aby mu to on musel vrátit? Vždyť z něho a skrze něho a pro něho je všecko. Jemu buď sláva na věky. Amen. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní na tebou svou tvář a je tě milostiv. Ať Hospodin obrátí tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Na závěr dnešních bohoslužeb budeme zpívat píseň číslo 425, Sklon se k nám svou milostí, budeme zpívat prvé dvě sloky a sloku šestou s doprovodem tady. Ono, když to zazní, myslím jednou, tak jako tišej ten doprovod a pak se můžeme